Gabriela Koukalová, sportovkyně, biatlonistka, vítězka světového poháru, medailistka ze zimních olympijských her a spoluautorka knihy Jiná. Tak vás tady vítám, Gabrielo, dobrý den. Dobrý den. A společně s ní spoluautor knihy Jiná, Martin Moravec, novinář. Dobrý den i vám. Dobrý den. Jsem si říkala, Gabino, co teď děláte? Že vlastně tréninky skončily, závody skončily, možná navždy, možná dočasně, nikdo neví, ale co děláte? No, já jsem se těšila na to, kolik budu mít volného času a že budu odpočívat, ale bohužel asi moje povaha mi moc vlastně ten odpočinek nedovoluje a tak jsem hrozně ráda, že v poslední době jsem dostala pár šancí se podílet třeba na různých výtvarných projektech a realizovat se zase trochu jiným směrem. Teď vlastně aktuálně vzhledem k zaměření i té knihy a toho obsahu, co tam popisuju, tak a mým hlavně dosavadním problémům, které jsem mívala jako poruchy příjmu potravy, tak jsem se rozhodla, že bychom chtěli se trochu jako angažovat i v tomto směru a proto jsme se s paní Boženkou Jirkou, která je vlastně z konta bariéry, domluvili, že zřídíme i takové moje jakoby konto, které bude pod tím jejím, které se bude jmenovat Gáby a přes toto konto bych chtěla pomáhat právě stejně, teď nevím, jak to mám správně formulovat. Nechcete říct slovo postiženým, co? Ano, přesně tak. Hmm. Stejně postiženým ženám, jako jsem byla já. A jak by to mělo fungovat, to víte? Že vy tam budete shromažďovat nějaké finanční prostředky bez sporu a dál? Na toto téma jsme se včera scházeli s různými odborníky a teprve čerpáme jejich zkušenosti a názory na tom, jakým způsobem bychom s tím měli zacházet a co bychom měli vlastně dělat, aby to bylo nejefektivnější. Takže já v tuto chvíli nejsem úplně schopná říct přesně, jak ta vlastně pomoc bude probíhat, ale pracujeme na tom s těmi nejlepšími lidmi, tak věřím, že dáme dohromady snad něco smysluplného a že se podaří opravdu pomoct. Ta knížka už je tak přes týden venku zhruba. Stalo se něco, co jste nečekali? Opravdu to vyvolalo velké diskuze, veď Martine? No, to mluvíte, tím mluvíte jako politici oba. Takže... Ne, vyvolalo to, byli jsme určitě oba jako připraveni na to, že to vyvolá jako hodně debat a hodně diskuzí, ale... Mě jde spíš o to, jestli se stalo něco, protože samozřejmě Martin je mediálně zkušený muž, jestli se stalo něco, s čím jste fakt nepočítali. No, myslím, že možná jsem nepočítala až s tak velkým množstvím e-mailů vlastně od mladých dívek, žen a různých jako rodičů, dětí, kteří mají vlastně problémy nebo potýkají se s něčím podobným, s čím jsem se už potýkala. A už to nejsou ani desítky, ani stovky, ale třeba tisíce e-mailů denně. My už máme úplně vlastně zablokovanou schránku, že už pomalu jako nevíme, jak to přebírat, protože opravdu to je práce jako na plný úvazek a my zatím úplně jsme si nenašli tolik času, aby jsme se tomu mohli takhle věnovat, ale do budoucna bychom určitě rádi, takže opravdu doufám, že i díky tomu těm diskuzím a všem těm e-mailům a těm vlastně lidem, kteří se o to téma zajímají, takže třeba to opravdu bude na pomoc tomu, aby jsme byli jako společensky připraveni na to s těmito problémy jako lépe se potýkat a zejména třeba v tom sportovním prostředí, ze kterého vlastně pocházím já, tak bych byla ráda, kdybych opravdu mohla na pomoc někomu zkrátka třeba i těm trenérům, aby na to vlastně byli jako lépe připraveni, protože nemám pocit, že by třeba jako že by to vlastně bylo pro ně jako téma, které je nepostradatelnou součástí té jejich profese, což mi připadá, že je tak trochu jako škoda. Mm-hmm. Tohle jsou asi klady, které ta knížka přinesla. Myslíte si, Gabino, že ta vaše knížka mohla někomu ublížit? No to stoprocentně, určitě, protože jako říct si pravdu to, jak to bylo, tak to samozřejmě nese sebou jako určité jako i negativní věci, ale říkám si, že především komu to mohlo ublížit, tak já jsem v té knize se snažila být opravdu nejpřísnější sama k sobě, takže jestli někomu ublížila, tak... Já ten dojem nemám teda. Tak především, tak to je otázkou, no. Myslím, že je to i tak jako určitě v tom směru, jakým se ubírá vaše pozornost. Jako když jsou lidi, kteří jsou jakoby trošičku více negativní, tak se upínají spíš na ty negativní věci, protože ta kniha má vlastně asi 35 kapitol a jako negativních nebo těch kapitol vlastně, které úplně nechválí, ale
přeci jenom jako chválit jsem nemohla, protože ten jako můj život nebyl vždycky veselý, jako životy všeobecně nejsou jako veselé. Já vám do toho vstoupím, to jako určitě vaši zkušenost sdílí spousta lidí. Jsem si třeba přečetla kapitolu o vašich rodičích a říkala jsem si, jak se asi museli cítit, když to četli. Protože vy tam na 16 stránkách vlastně píšete, jak vlastně vás nutili do sportu a tak dále. Mm-hmm. Přitom třeba váš tatínek v jednom z rozhovorů s maminkou říká, netlačili jsme na pilu, do něčeho jsme ji nenutili. Jo? Teď stojí dva pohledy proti sobě a vy na třeba 10-12 stránkách trošku do těch rodičů šijete. Jo? A najednou to skončí celé jednou větou, ale stejně je mám ráda. A já si říkám, tak jak to teda je? No tak rozhodně, jako lidi, kteří jako kolikrát jsem měla třeba, když to přirovnám, doufám, že je úplně neadekvátně třeba k učitelům, tak samozřejmě, když teď na ně vzpomínám, tak mám nejradši ty, kteří jako byli nejpřísnější. Takže myslím, že já jsem měla pocit vždycky, jako do toho sportu jsem to vnímala jako dítě, že mě nutili. Já jsem ho opravdu ráda neměla a bránila jsem se, nechtěla jsem na ty tréninky, ale i přesto jako by nebylo moc na výběr. Maminka ta po těch hovorech, které jsem s ní měla, hlavně v poslední době připouští, že opravdu to někdy jako nebylo lehký, že mě opravdu museli jako hodně nutit. Už všechny ty závody, kde jsem se schovávala v lese a zahrabávala jako svoje startovní číslo, tak vlastně nenasvědčovaly moc tomu, že bych jako závodit chtěla a že by mě to nějak bavilo. Ale jsem jim dneska za to ráda, i když to jako kolikrát nebylo pro mě úplně příjemný v dětství, protože si pamatuju, že jako ty pocity, které jsem měla z těch závodů a už jenom před tím samotným jako startem, tak pro mě byly hrozně nepříjemný. Hmm. A jako nebyla jsem úplně soutěživý typ jako dítě, takže maminka připouští, nicméně dneska jsem jim za to moc vděčná a jsem ráda, že mě ten sport opravdu jako dostal tam, kam mě dostal. Já tomu rozumím, to je taková diplomatická řeč a ona je i v té knize. Mně to vlastně připadá trošku jako neosobní, ale spíš já jsem se vás ptala a tím vlastně ta moje otázka začala. Jak si myslíte, že se to těm vašim rodičům četlo? No to ještě nevím, protože jsem s nimi vlastně ještě jako vůbec nemluvila, ale... A četli to? Doufám. Dnes se uvidíme na křtu, takže věřím, že to určitě četli. Mám pocit, že se to asi uvědomují, protože přeci jenom o těch věcech jsme se jako doma třeba i bavili. O těch, které mě vlastně jako, které píšu v té knize. Takže... A bavili jste se o nich třeba až teď, v posledních letech, nebo v posledním roce, řekněme, nebo to mohlo přijít už dřív? No, možná, že to mohlo přijít už dřív. Vlastně ty věci mě trápily a dlouho jsem se neuměla najít takovou tu cestu k těm rodičům, aby jsme se vlastně bavili jako víc napřímo, nebo aby jsme se bavili o těch věcech, které jsou třeba nepříjemné, nebo které mi byly nepříjemné. A je škoda, že jsme asi neměli úplně takový jako bližší vztah v určitém období. Myslím si, že za důsledek, nebo myslím si, že to bylo i vlivem toho, že jsem vlastně úplně doma jako nestíhala v posledních letech trávit dost času, že jsme se viděli opravdu jako to byly hodiny za měsíc, takže žádný delší jako časový úsek jsem s nimi jako netrávila. A možná i v důsledku toho ty naše vztahy nebyly tak úplně jako pospolité. Rozumím. Váš bratr Karel vystudoval teologickou fakultu a říká, snažil jsem se Gábinu nějak usměrňovat a mluvit s ní o duchovních věcech. I díky víře Gábina teď hodně roste. A já jsem si, když jsem tu knihu přečetla, tak jsem si celou tu dobu kladla otázku, komu ta holka vlastně věří. Třeba pokud se jedná o rodinu, věříte aspoň bráchovi? No rozhodně, určitě. Jako věřím bráchovi, věřím spoustě lidem z rodiny. A věřím i svým přátelům, který jako jsou se mnou, ať se děje, co se děje. Takže jsem ráda, protože to vidím, že to je jako opravdu obrovský dar mít kolem sebe takový lidi. A když bratr mluví o tom, že vlastně díky víře Gábina roste, tak vy spolu máte tyhle, je to samozřejmě intimní záležitost, to otázka víry, ale vy spolu vedete tyhle debaty o Bohu prostě, často. O univerzu a tak dále. Často, protože ono opravdu, když se scházím s mým bratrem, který je vlastně farář, tak je pravdou, že to jako hodně svádí ty debaty tady k těmto tématům, takže to je asi v jeho případě nebo v našem případě taková jako nevyhnutelná věc. Když má holka potíže a bojí se jít za maminkou, protože tam to třeba nefunguje, nebo se bojí jít za kýmkoliv jiným z někoho, třeba z klubu a tak dále, tak někdo jde za farářem, notabene, když ho má v rodině. Jste trpěla poruchami příjmu potravy a neřekla jste to ani bráchovi. To je pravda, to je pravda. Já jsem mu to neříkala, protože
je fakt, že s bráchou, jako on možná, kdo jako nedělá vrcholový sport, tak se to úplně neumí představit. Tam opravdu ten časový program je takový, že já jsem byla ráda, když jsem vzala bráchu jednou za měsíc nebo za dva na večeři. Měla jsem na ní třeba hodinu a půl a je fakt, že úplně vlastně v tom množství těch věcí, který se kolem mě hnaly, tak jsem upřednostňovala nebo řešila jsem úplně jiné věci. A vždycky jsem zapomínala na to, že vlastně neuvědomovala jsem si, že tím, že jsem do toho spadla už jakoby takovým způsobem, tak už jsem to potom možná přestávala časem brát, jakože je to vlastně nějaký jako problém. A říkala jsem si, teď vlastně to není jako nic špatného, neobvyklého. Prostě jsem to svoje zdraví vlastní jako brala hrozně na lehkou váhu a byl to teďka z mýho pohledu hrozný hazard, ale to jsem bohužel zjistila až pozdě. Mm-hmm. Takže vy jste byla s bratrem na večeři, kde vlastně jste něco snědla a pak jste to šla vyzvracet třeba ještě v té restauraci, když to řeknu tak, jak to asi bylo. Ano. A to vám nepřišlo, že ta pomoc vám sedí opravdu prostě u stolu, že vlastně není, že to je těžký nést takovouhle věc sám? Je to pravda, no. Já jsem se o tom bavila třeba první člověk, kterýmu jsem to řekla, tak to byly samozřejmě ty kamarádky jako z týmu, protože to zjistili. A další člověk, kterýmu jsem to řekla hned potom, tak byl můj manžel, který vlastně objevil ten rentgenový snímek té lžičky. Té lžičky, který, knize. Přesně tak. A jako úplně, samozřejmě jsem se snažila jako vymyslet si výmluvu, abych to nějak zakamuflovala, že jsem prostě se šťourala v krku, protože mě v něm bolelo a měla jsem tam čep. Ale jako on se určitě nenechal obalamutit, pak mě jako víc sledoval, dal si pozor a prostě zjistil to za pár dní. Jsem se mu i přiznala, teda o co vlastně běží, o co se jedná. Mm-hmm. Na základě toho další člověk, kterýmu jsem to musela říct, protože jsem se začala postupně uvědomovat, že to vlastně není v pořádku, tak byl Richard Flagger, který vlastně mě z těch problémů pomohl a se kterým jsem potom dlouhodobě spolupracovala. Takže když jste to sdílala s Martinem, no Martine, tam už asi nebyl žádný problém, když už Gábina vlastně měla rozmluveno a už dokázala ten problém pojmenovat, tak vy už jako novinář, který s ní tu knížku psal, jste s tím problém neměl. Já určitě ne a mě vždycky fascinovalo, jak Gábina o tom mluví, já to teď trošku zjednoduším, jak kdyby vyprávěla, že si jde koupit vedle do samoobsluhy rohlíky, jak už to pro ní bylo, jak byla zkrátka vnitřně rozhodnutá to říct tomu světu, něco s tím udělat a třeba některým těm holkám pomoci. A mě se někdo ptal, jak moc těžký to pro ní bylo, když mi to říkala. A já jsem ani vteřinu na ní neviděl, že to bylo těžký. Možná bylo a možná to v sobě nesla, ale žádný slzy, žádný emoce, prostě to odvyprávila nejsyrověji, asi jak to odvyprávět mohla. A nikdy se vám nerozbrečela, když jste spolu rok tu knížku psali? U žádné epizody? No, rozbrečela. A ale u téhle to nebylo. A myslím, které? Že to bylo u těch kapitol, kdy jsme si povídali o tom, jak ji některý lidi nechápou. Jak se cítí, nechci říct, že ji využívají, ale zkrátka nechápou. Bavili jsme se o knize Jiná. Bavili jsme se taky o tom, že teď vám začíná trošku nový život. Vy jste měla v květnu nastoupit k profesoru Kolářovi, co se týče léčby lítek. Je to tak? Přesně tak. A teď už vás ale lítka nemají z čeho bolet, tak půjdete tam? No, musím říct, že určitě mám teď jako jediná a nejdůležitější věc je určitě dát si dohromady svoje zdraví po všech stránkách. Takže s Pavlem jsme v kontaktu a určitě se domluvíme na nějaké další spolupráci. Teď jsem se rozhodla, že po x měsících, které jsem absolvovala po různých klinikách, doktorech a v tomto prostředí, tak jsem si prostě potřebovala odpočinout se všem všude a teď jsem připravená, takže se těším, že začnou další věci a nějaký pokrok i v tomhle směru. Jasně, a když mluvíte o všech stránkách, tak a pobedeme ty lítka, tak co všechno máte na mysli? No po všech stránkách myslím jako celkově si odpočinout a dát se dohromady. Myslím, že i ty věci, které vlastně jsem teď zveřejnila, myslím ta nemoc, a tak to určitě nebylo pro mě jednoduchý téma. Myslím, že si chci jako celkově odpočinout
i možná součást toho, že jsme vlastně s Martinem sepsali tu knihu, tak byla pro mě taková terapie, protože jsem z těch problémů, které jsem měla, tak jsem se tak trošičku jako vymluvila a tím, že jsem si to ještě potom četla, autorizovali jsme to, že jo, jak to bylo napsané, tak to vlastně denní, byl to takový můj denní chleba a mám pocit, že ty problémy, že i to bych možná doporučila lidem, kteří mají nějaký problémy, se to pojmou třeba podobným způsobem, jako jsem to pojala já, protože mě to třeba osobně jako hodně pomohlo. Martine, novinářský rozhovor není psychoterapie. Jsou dvě úplně odlišné disciplíny. Jak jste se s tímhle spořádal, když jste mluvil s Gábinou? A jak, potom jako jako jestli to byla psychoterapie i pro mě samotného? Ne, vůbec. Já se jenom ptám na zkušenost ze svých dvou škol, že jsou to úplně dvě rozdílné disciplíny a Gábina mluví o tom, že to byla terapie, ale novinářský rozhovor terapie není. Tak jak jste vlastně s tímhle pracoval? Tak já jsem to bral asi samozřejmě jinak než Gábina. Já jsem takové problémy, zaplať pambu, neměl nebo je nemám. Byť, myslím, v té knížce i já jsem se našel a nečekal jsem to, že se tam někde, že mě to dovede k nějakému zamyšlení, že, jak se říká zletně, že psát knížku s nejoblíbenější sportovkyní je výzva, tak pro mě to bylo spíš poučení, musím říct, ten rok a půl, kdy jsme to dělali. Ale abych vám odpověděl, já jsem to bral čistě profesně. Já jsem se ptal, zapisoval, doptával, zapisoval, dával dohromady. Pro mě to byla čistě materiální záležitost. A mluvil jste třeba i s některými lidmi kolem biatlonu, protože já když se připravuju na rozhovor, tak si vezmu i ty herce v epizodních rolích a ptám se jich, nebo mě to zajímá a skládám ten obraz dohromady tak, abych si udělala co nejširší obraz, včetně technikálí, detailů, vztahů a tak dále. Ne, a to jsme si řekli hnedka na začátku, že neuděláme vlastně. A proto ta autobiografie, tak vy jste ji sama četla, je psaná v první osobě. Mm-hmm. Kdyby to byl můj pohled na Gábinu a biografie psaná ne v první osobě, tak si obejdu ty lidi. A bude ta knížka třeba vypadat jinak. Ale tady, a zaznívá to hned na začátku té knížky, to je prostě Gábinin osobní pohled na věc. Jestli všechny ty situace někdo vnímal jinak, je to možné, ale takhle to prostě vyprávím já, Gábina Koukalová. Rozumím. Marek se ptá, dobrá otázka. Rád bych se zeptal, jestli jste se ve své kariéře setkala se sportovními psychology. Protože já vím, že když mají sportovci problémy a mají tu důvěru, tak toho sportovního psychologa použijí. Nejenom proto, aby třeba získali zpátky ztracenou motivaci, ale aby si pomohli, když mají problémy. Musím říct, že určitě jsem se setkala se sportovními psychology i jako nějaký čas jsem spolupracovala s několika lidmi, kteří se mě vždycky snažili pomoct a myslím si, že to bylo velmi efektivní, takže je to fajn rozhodně nenechávat si ty problémy pro sebe, i když je fakt, že třeba v tom směru vlastně k rodičům, jak už jsme se tady bavili před chvílí, tak to se vlastně učím asi až teď. Jako je to docela pozdě, ale myslím, že je důležitý mít u sebe, když už to třeba neklepe úplně po té jako rodinné stránce, tak mít vždycky člověka, se kterým je dobré to rozebrat a když je to navíc člověk, který je na to edukovaný, který je vzdělaný v tom směru, tak je to ideální. Tak dobré je vůbec mít člověka, s kterým to můžete určitě rozebrat. Váš manžel funguje určitě v tomhle ohledu? Jo, ten funguje 100%. Já jsem přečetla knihu a přečetla jsem vaše rozhovory třeba 10 let zpátky. Bylo to skoro 200 stran. Teď nemluvím o knize, mluvím o těch rozhovorech. A spousta těch výpovědí v různých typech médií mi tam neseděla. Vy jste lhala novinářů? Řeknu to asi tak. Vyjadřovala jsem se velmi diplomaticky, aby to vlastně jako nikomu neuškodilo. A vždycky jsem brala, jako jestli myslíte směrem k těm vztahům a k těm lidem kolem, tak jsem... Třeba i k té stravě a tak dále, jo, že tam vyloženě prostě něco jiného říkáte v rozhovoru a pak si něco jiného přečtu v knížce, tak jenom lže člověk ze strachu? Dost. Myslím, že jako když máte tuhle nemoc, tak jste mistrem tohoto zakamuflovávat a prostě hledáte jakoukoliv příčinu nebo hledáte jakýkoliv způsob, aby na to prostě nikdo nepřišel. Ale musím říct, že třeba během těch 10 let, tak jsem samozřejmě byla jako v různých stádiích té nemoci, kdy kolikrát jsem se třeba opravdu snažila začít jíst normálně. Pak zase jsem chvíli viděla, že to tělo má hrozný deficit, že jakoby si to ukládá veškeré ty zásoby a
bylo mi to prostě nepříjemné. Věděla jsem, že prostě potřebuju určitou váhu a úplně mě to dohánělo k šílenství, takže jsem třeba v nějakých jako fázích jedla normálně, takový ty pokusy. No, takže zase... to není tak, že prostě 10 let jel člověk jenom prostě to ne, to v namočené vatě a tak dále. Ne, to určitě ne. A samozřejmě i když jsem měla ty problémy, tak možná bulvární novináři to uchopili jako z toho nejdrastičtějšího jako hlediska. Hmm. Ale já jsem dobře, ty tampony, to bylo opravdu extrém. Tam prostě jsem věděla, že samozřejmě když člověk má 3 dny po sobě závody, tak se prostě mezi nimi jako najíst musí, protože lidské tělo není perpetuum mobile. A je potřeba prostě vědět, že musíte mít z čeho brát, ale jako třeba dny, které jsme strávili na cestách, když se někam jelo, přejíždělo se na další, jako do dalšího dějiště toho biatlonu, tak tam jsem měla pocit, nebo měla jsem to tak prostě v sobě uložené, že když se nehýbu ten den, nemám vlastně vůbec žádný výdej, takže nemám nárok na to jako něco jíst. Hmm. A to byl právě problém, kdy vlastně, já nevím, několik dní v týdnu ty tréninky nebyly mezi těmi závody, aby jsme si odpočinuli až tak jako vyčerpávající nebo tak náročné. Tak většinou ta nemoc nebo většinou ty příznaky, které jsem měla nebo které má ta nemoc, tak vlastně vycházely na tyto dny, které byly jako lehčí. Vás to ale ještě trápí, co? No, přiznám se, že včera to byl první den, kdy jsem se o tom zmínila v médiích, nebo kdy jsme to řešili. A musím říct, že to pro mě není vůbec jako jednoduchý po tolika letech o tom mluvit. Hm. Já právě to na vás vidím, že vlastně tady nesedí úplně šťastná bytost. Jo? Když se vracím a ohlížím se zpátky a konkrétně tady za tím problémem, tak určitě to jako pro mě, doufám, že ještě se z toho třeba jako dostanu lépe, protože cítím, že jako, že jsem citlivá na tohle téma a je to pro mě jako velký odvaz na jednu stranu jako o tom vůbec takhle veřejně promluvit a vystoupit s tím problémem. Mm-hmm. Je tady spousta otázek, já vlastně vůbec nevím, z které strany mám začít. Jsou tady samozřejmě otázky podpory, otázky, jestli jste mluvila se sportovním psychologem. Je to anorexie nebo bulimie? Myslím, že to bylo obojí, že nejdřív možná to byla jako anorexie a pak se to přehouplo prostě do bulimie, protože samozřejmě jako hladovět vydržíte do určité doby, pak začnete mít jako neskrotné touhy a jako hroznou chuť na něco, že jo, to tělo prostě se začíná říkat, to je takový ten vlčí hlad, jako zběsilý prostě o... Najednou se začnete zaměřovat na to jídlo kolem vás a vidíte to a dali byste cokoliv pro to, abyste si to mohli dát a potom už to začíná být takový jako kolotoč, je to velmi nepříjemný a hodně těžko se z toho vystupuje. Já se ještě vrátím k těm mediálním lžím, jo. Dělám hrdinku, jak budu odpočívat, ale po 2-3 dnech zjistím, že bez sportu nemohu vydržet ani hodinu. To je váš citát, jo. To jak pravda. To teď máte? No, musím říct, že bez sportu opravdu nemůžu vydržet. Takže si jdete zaběhat třeba nebo? To úplně ne. Jakoby teď v současné době jsem se nadchla pro spoustu dalších sportů, které jsem třeba úplně neměla jako možnost dělat. Takže jsem vlastně začala dělat třeba latinskoamerické tance, chodím na salsu. Začala jsem chodit také na lekce kickboxu, protože bojový sporty, to jsem se vlastně nikdy v životě nevyzkoušela. No a jako nějaké takže další... Takže se hýbat musíte, je to takže tam. Hýbat se jako musím, to určitě jo. Jana píše, dobrý den Gabrielo, vaše současné vystupování čtu jako velkou stížnost na svět, který vám ukřivdil, jako volání po krvi, byť se možná domníváte, že otvíráte velká témata, která pomohou jiným. Myslím ale, že ubližujete mnoha lidem a nedívá se na to hezky, byť jistě nic není černobílé, píše Jana. To určitě, to mi bylo úplně jako předem jasné, co nastane. Já bohužel jsem si řekla, že půjdu i se svou kůží na trh a i za cenu toho, že třeba jako ty informace nebo to, co jsem vlastně zažila, tak ten život, já bych to jako ráda napsala hezky, ale vlastně jsem to tak necítila, tak vlastně nevidím důvod k tomu, proč by to jako mělo být. Já jsem opravdu jako by to vnímala úplně jinak a proto jsem se i vyjádřila takhle do té knihy, proto jsem to tam takhle napsala, protože jsem to tak vnímala, bylo to pro mě jako úplně ne jako příliš lehký téma, dávala jsem tam na té misky vah, jestli vlastně že ty úspěchy jsou hrozně krásná věc, jako samozřejmě jsem vděčná za to, kam se to všechno podařilo dostat a jaký možnosti se mi otevřely, ale na druhou stranu zase ty témata prostě tam byly v tom životě, jsem je takhle cítila a proto jsem to tam všechno jasně. Takhle uvedla. A riskla jste i to, že ublížíte spoustě lidem, kteří v té knize jsou a mohlo by se jich to dotknout? Přesně tak, prostě je to jako
konstatování té situace, která prostě pro mě byla taková, jakou jsem tam vyjádřila, a myslím si, že i ty pohledy v současné době hodně zkreslují jako mediální novináři, kteří vlastně na to útočí, vytrhávají věci z kontextu a potom ty informace třeba často vyznívají daleko hůř, než vlastně tam jsou obsaženy. Já si jenom kladu otázku, proč to trvalo tak dlouho? Tahle knížka nebo nějaké přiznání nebo cokoliv, nebo i jistá nespokojenost mohlo přijít klidně dřív? Rozhodně. Než ve chvíli, kdy člověka začnou bolet lýtka, což je možná somatická rozhodně. Záležitost. Víte, já jsem se právě rozhodla s tím jít ven, je to rok a půl zpátky. Bylo to v období, kdy vlastně já jsem měla možná nejúspěšnější jako sezónu života. Prostě bylo to před závody v Novém Městě, kde já jsem měla, byla jsem plná sil, energie. Věřila jsem, že poslední kniha nebo poslední kapitola té knihy bude vlastně na... že bude uzavřena jako třeba medaile z olympiády, že bude opravdu jako pozitivní. A i za cenu toho, že vlastně tam jsou ty negativní témata, tak já bych nenapsala vlastně nic jinak, ani kdybych tu jako olympiádu vyhrála, protože předem to, co tam řekneme, tak to jsme měli s Martinem stanovený hned na začátku. A už jsme vlastně rozebírali v tom jako vítězném období i ten obsah té knihy. A věděli jsme prostě, co tam bude. To by se jako nelišilo. Není to jako reakce na to, že jsem vlastně nemohla jet na olympiádu, protože všechno to máme vlastně uložený, máme to ty první jako věci a ta práce s těmi informacemi a s tím to sahá opravdu rok a půl zpátky, kdy všechno bylo ještě jako růžový a měla jsem pocit, že ten život vlastně jako nemůže být lepší. Martine, řekla vám Gabina dopředu, že existuje nějaké tabu, že je místo, kam vás nepustí? Ne, nepamatuju si to, anebo jestli mi to, pokud tam nějaké tabu je, tak já ho vlastně ani nevím. Ale tak, jak k tomu přistoupila od začátku, tak mi přijde, že tam žádný tabu není. A opravdu, my jsme tu knížku začali dávat dohromady a tyhle kritické kapitoly třeba měly pokupě dávno předtím, než se objevila nějaká lýtka. To o nich nikdo nevěděl. Ta knížka opravdu měla končit zlatou olympijskou medailí. Lenka Boskovice, milá Gábino, zůstaňte s vás, jste statečná, ale nemáte strach, že vaše kniha spustí mezi sportovci a sportovkyněmi aféru, něco podobného, jako bylo Me Too, nebo že se k vám přidají se svými zkušenostmi další? Obavu nemám a já doufám, že to teda upřímně jako udělají, protože mám pocit, že je to velký téma. A fakt si myslíte, že těch lidí je tolik? Myslím si, že jich je hodně, ale i jako z mýho okolí. Jako, a bavíme se o ženách nebo o mužích? Ženy, většinou ženy. A je to specifika vašeho sportu? Nebo? Myslím si, že je to věc, která vlastně je možná horší nebo je viditelnější ve vytrvalostních sportech. Protože tam ty požadavky vlastně na ty kila a na tu postavu jsou daleko větší, než jsou třeba jako v jiných sportech nebo v atletice, kde na tom jako v mnoha disciplínách třeba, já nevím, ať už je to kladivo nebo prostě, já nevím, koule, tak tam na to asi úplně takové požadavky nejsou. Ale u nás prostě tam to bohužel je takhle nastavené, ten trend je malinko po vzoru cyklistiky, mám pocit. Mm-hmm. Poslední moje otázka. Vydáte ještě nějakou knihu někdy? No teda, já bych řekla pravdu. Tak Martin je novinář, ten ještě spoustu knih vydá, ale co vy? No, abych máte pocit, pravdu. Že jste řekla všechno? Nebo že jste řekla všechno, co teď bylo ve vás a měla jste z nějakého důvodu pocit, že to musí ven? Ano, to mám pocit, že jsem opravdu jako řekla všechno. Nevím, jestli bych se vzpomněla na nějaké jako další věci, které bych tam jako dala. Je fakt, že... co bude dál, to se uvidí, jestli to bude stát za knihu, tak uvidíme. Já jenom doufám, že ta kniha, která by teoreticky mohla vzniknout, tak vznikne na základě jako spokojené bytosti, spokojené Gábiny a spousty možná nadějí toho, proč vlastně tady jsem a toho štěstí, že ten život se dá žít opravdu jako hezky. Gabriela Koukalová, host Radiožurnálu, spolu s ní byl ve studiu Martin Moravec, tak ať se vám oběma daří. Ať ta druhá kniha je skutečně taková, jakou byste si ji přála, Gábino. Děkuju. Děkujeme. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.